velmi těsný offside, ale přece jen se vrátí k nadlače do útočného pásma, dřív než jeho spoluhráč vjel. A tady boxerská vložka. Martin Podlešák v domácím dresu. A kdo pak tam je za Vítkovice? 22, to znamená Karol Svoboda. No a rozhodně si nic nedarují. Martin Podlešák to má trochu navrst. Karol Svoboda se nechce dát. Zatím ale Svobodova nejsou, dresy dole nejsou, tak teď už to vypadalo jako takové, že možná ani kluci nechce dál prát. Takže máme za sebou zajímavé extempore a je jasné, co následuje. Podlešák i Svoboda už míří do šaten. Marek Malík tam přijel diskutovat s hlavními rozhodčími. A nevím o čem, myslím, že ta situace byla naprosto jasná. Ono vždycky je to tak, že někdo si začne a